Slavnostní vysvěcení křížového kamene, historické památky z doby 30leté války, proběhlo v Novém Sedle na Sokolovsku ve středu 22. srpna. Stalo se tak za přítomnosti představitelů města, veřejnosti i občanského sdružení Nový kurz, které akci iniciovalo. Plzeňský biskup František Radkovský pak také posvětil denní centrum pro děti Žirafa a místní městský úřad. Náhrobní kámen pochází z nedalekého Chranišova a byl nalezen při provádění zemních prací v roce 1986. My jsme ho po jeho nálezu umístili na hradě Loket a nedávno jsme ho převezli k nám a tady na místě, kde dneska stojíme, mu vytvoříme pětní místo. Náhrobek je z Pískovce a proto se předpokládá, že byl do regionu dovezen. Na Sokolovsku je výskyt smírčích kamenů vzácný. Pár jich bylo nalezeno u Lokte. Smírčí kříže se vytvářely jako součást trestu za vraždu nebo jiný závažný zločin. Existovalo mimo soudní vyrovnání, že ten vrah mohl se vykoupit vlastně tím, že musel ty oběti, to znamená pozůstalým manželce, dětem, třeba po dobu 10 let, zajistit otop, peníze, v různých svátcích jim dávat peníze, otop, třeba nechat sloužit stomší, vykonat cestu do Říma nebo do Cách a naposledy, nebo neposlední řadě, nechat vyrobit nebo vyrobit sám kříž a umístit ho tam, kam určí vdova. Tresty byly v té době velmi účinné. Pokud nesplnil odsouzenec dohodu, podmínky se prodlužovaly. Smírčích křížů je na území republiky přibližně 2 500, včetně těch dosud nenalezených. Členy společnosti trápí současný trend, kdy je v módě smírčí kříže krást a prodávat movitým zájemcům, například na zahradu. Při slavnostním vysvěcení smírčího kříže vystoupila také zástupkyně sdružení Nový kurz. Jako památka místního významu je křížový kámen umístěn u kostela na Nebevzetí Páně v Novém Sedle, a dnes jsme zde na tomto místě v očekávání jeho slavnostního vysvěcení. Je to jen další dobrý počin našeho sdružení směrem k církevním památkám našeho města, kde již 4. rokem pomáháme při obnově kapliček, hřbitova a okolí kostela za materiální podpory města. Biskup Radkovský poděkoval přítomným a vyzdvihl důležitost památek pro budoucí generace. Jsou to svědkové minulosti. Když si uvědomíme vlastně ta minulost v tomto kraji, kde prostě se obyvatelstvo z valné části vyměnilo, kde ta původní obec zmizela, nebo mnohé z té původní obce, protože jsou zde doly a tak, průmysl. Takže prostě ta minulost se ztrácí. A proto o to je důležitější si ji připomenout. Po vysvěcení se přítomní odebrali do denního centra Žirafa do vedle stojící budovy základní školy pro první stupeň. V jednom z jejich křídel se rekonstruovaly prostory pro děti postižené autismem. V Novém Sedle při výběru místa pro smírčí kříž hrála roli souhra okolností. Jsme zjistili, že budova základní školy ve velmi špatném technickém stavu a kanalizace, která vlastně v budově byla uvnitř umístěna, byla v havarijním stavu. Já jsem tady na místě svolal mimořádné jednání zastupitelů, domluvili jsme se tady na nějakém systému oprav a provedli jsme tady generální rekonstrukci kanalizace uvnitř školy, vně školy a výstavbu nové cesty, na které právě teďka stojíme. Podle rozpočtovaných nákladů byla cena kolem 1 200 000 korun na venkovní kanalizaci, ale za tuto cenu budou pořízeny i ostatní jmenované úpravy.